Nové chodníky v centru obce, nové hřiště a nová vstupní brána na hřbitov. Ptáte se, co tyto zdánlivě nahodile vyjmenovaná místa spojuje? Jedná se o nejzásadnější investice obce Dolních Dunajovice za rok 2016. Starosta obce Josef Hasník nás vzal příhodně na sklonku roku na zimní procházku, aby nás s jednotlivými projekty seznámil. Teď jsme na ulici Polní v Dolních Dunajovicích. My jsme v letošním roce ve vesnici měli takovou jako velkou chodníkovou akci, kde jsme budovali vlastně chodníky na dvou ulicích. Tady na ulici Polní jsme celou akci financovali v plném rozsahu rozpočtu obce. No a potom další na ulici Rudé armády jsme získali dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury a tam jsme dostali dotaci ve výši 85% uznatelných nákladů. Takže děláme letos chodníky, ta finanční stránka je poměrně zajímavá. Tady to, co děláme z našeho, to znamená ulice Polní, na které teď jsme, tak tam ta cena bude zhruba 2,5 milionu korun. Podobná částka je za ulici Rudé armády, ale tam tedy budeme mít 85% nákladů hrazených ze Státního fondu dopravní infrastruktury, takže to pro nás bude poměrně velice finančně příznivé. A v jaké fázi se práce nachází a kdy bude hotovo? V podstatě na ulici Rudé armády už máme hotovo. Tady na ulici Polní se dokončují poslední práce, tam se ještě kousek dláždí a především se dělají napojení stávajících domů k tomu chodníku. Takže víceméně jenom takové ty už kolem drobné terénní úpravy, dosypávání hlíny a podobně. Náklady na chodníky v ulici Rudé armády jsou z 85% hrazeny ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Každá stavba čerpající z dotačního programu musí především splňovat dané normy. A nejinak tomu bylo při výstavbě těchto chodníků, jejichž výsledná podoba také podléhá zákonu. Teď jsme na ulici Rudé armády přes restaurací Praha, kde vlastně jsme prováděli rekonstrukci chodníků, respektive celý projekt se jmenoval Zvýšení bezpečnosti chodců na ulici Rudé armády. Takže tady se provedla rekonstrukce chodníků, a přitom tady jsme vlastně vystavili dva nové osvětlené přechody. Jeden je tady před restaurací Praha, druhý je tam nahoře na konci ulice před školní jídelnou. Takže vlastně zvýšila se i bezpečnost chodců, kteří tady mají celkem dobrou možnost přecházet a je to o té bezpečnosti, protože ten provoz se čím dál víc zvyšuje a když ten přechod je bezpečný, tak je to vždycky lepší. U takzvaného malého hřiště v Dolních Dunajovicích vybudovalo vedení obce ve spolupráci s firmou Inoji nové workoutové hřiště. To se nachází v bezpečné vzdálenosti od silnice a slouží všem obyvatelům bez rozdílu věku. Dřív tady byly staré prolézačky ještě někde ze 70. let. No a protože to už bylo nebezpečné, pro malé děti jsme vybudovali už v loňském roce kousek dál dětské hřiště, tak tady jsme ve spolupráci nebo na základě finančního příspěvku z grantového programu firmy Inoji vybudovali workoutové hřiště a nainstalovali jsme sem několik posilovacích strojů, které umožní, jak nám bylo řečeno, cvičení nejenom pro mládež, ale i pro starší, protože ty samotné posilovací stroje by měly sloužit prostě k cvičení na čerstvém vzduchu. Finančně to vyšlo tak, že celá tato akce stála asi 300 tisíc korun nebo 296, ať si nepřidávám. A dotaci jsme dostali 160 tisíc, takže 130 jsme dali my, 160 jsme získali od Inoji, takže myslím si, že tahle spolupráce nám tady funguje. V jakém časovém horizontu tady práce probíhaly? Tady bylo vlastně svým způsobem poměrně rychle. V září nebo na konci srpna jsme rozhodli, že tuto akci budeme realizovat a v průběhu září nám firma Colmex tady tato zařízení nainstalovala. Předání bylo někdy začátkem října. Už teda se to nevyužije, ale předpokládám, že příští letní sezónu tady bude narváno.
Novou vstupní branou se pyšní také místní hřbitov, který sám prošel rozsáhlou rekonstrukcí před 2 lety. Tady se nacházíme u hřbitova v Dolních Dunajovicích. My jsme tady v letošním roce vybudovali nový vstup na hřbitov, protože pro některé občany ten stávající vstup je poměrně dost vzdálený, takže jsme vybudovali nový vstup. To se týká tedy nové kované brány, parkoviště vydlážděného a i tady nové osvětlení na tu přístupovou cestu. Celkové náklady jsou zhruba 300 tisíc korun, z toho samotná brána byla za 80 tisíc, takže doufáme, že se tady tím zlepší přístupnost. Tady ten nový vstup vlastně navázal na před 2 lety provedenou rekonstrukci hřbitova, kde především jsme provedli výměnu nebo úpravy zeleně, to znamená staré, přerostlé a už i nebezpečné stromy byly pokáceny, byla provedena nová výsadba a byly vybudovány nové chodníky, částečně dlážděné a částečně byly vlastně vybudovány mlatové cesty, takže toto je vlastně završení rekonstrukce hřbitova. Na závěr reportáže jsme shrnuli veškeré investiční projekty Dolních Dunajovic za rok 2016. Kromě toho, co už jsme dneska viděli, tak vlastně největší položkou investiční nebo nákladovou v obci letos byla rekonstrukce polních cest, ve které jsme pokračujeme už 3. rok. Ty náklady v letošním roce byly víc než 2,5 milionu korun, takže to bylo téměř stejná částka jako za rekonstrukce všech chodníků. Další akcí, která teď skončila na konci listopadu, byla výměna nebo rekonstrukce odlehčovací komory na kanalizačním řádu. Ta sice byla funkční, ale protože přepad z této odlehčovací komory vytékal v obci, tak po stížnostech občanů jsme byli nuceni tu odlehčovací komoru upravit a přepad dát dál z vesnice. Tato víceméně estetická záležitost nás stála víc než 1,5 milionu korun.